Ahoj, jmenuji se Majka a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska je to v duchu prostě 8. týru. Viděli jsme samozřejmě pro všechny Buráka, no a teď tady máme Panthera 2. Panther 2, velice schopný stroj s velice schopným dělem. Musím říct, že to dělo je tam samozřejmě jako ultimátní. Máme tam 8.8, alfičku 280, protože nám to samozřejmě jako změnili. A penetrace 223, což už je jako samozřejmě sympatický, a kdyby náhodou, tak AP 261. Musím říct, že teď už je to o dost hratelnější, ne že by předtím to bylo nějakého nehratelný, ale dokážu si představit, že Tezika se s tím dá udělat mnohem větší paseka, když tam prostě můžeš sázet 3 čenta. Tak, matchmaking. No, máme tam nějaký devítky. A máme tam SMSA 5, to je samozřejmě jako horší devítka, tam potřebuješ určitě jako určitě lepší munici. Každopádně, hele, hledáme pozici, tady ve křoví. Jak kdyby se tam probliklo léve, tak eventuálně jestli něco to, light za náma, to je v pohodě, tak to má být prostě, že jo, to je skvělá konstelace. Bohužel náš Lynx už je mrtvý. Jako to je milimetr, jako zkoušet jako takovýhle jako věci. Možná kdyby mu bylo o kousek víc vidět, tak by to i člověk jako zkusil. Hele, teď už si myslím, ale že už by to stálo za hřích. Popojit nám ještě trošičku. Že by tady tu stranu jako nic, tady jako nikdo nebude. Hele, v městě zatím v pohodě, město zatím v cajku. Ještě tak jako... Jak to se, ale pozor, druhá strana, tak tam to padne, že jo, tam je to jasný, tam to jako frčí, už je to 0-2, Škorpion už je taky dead a našli jsme pana Evena, dokonce nás ani nespo, 273, to je hezký, Even stále stojí jako sloup, dostává další, bohužel nám zajel, ten, trefil ho vůbec náš light? Pojď, jo, to je ono, tak, lighta jsme zdemolovali. To je jako důležitý, to je důležitý. Hele, oči musí jít vždycky dolů. Jedna, dva. A vypadá to, že si to tady jako dáváme dál. Tak hele, dostrojuje prostě uprostřed, dostrojuje napravo. A tamhle další týpek, Lynx, takže posíláme, 258. To je hezký, no a nice, třeba ho dodělalo. Hezká prácička. Tak tady zase využíváme křoví na spocení. Ale, dobrý den pane Géčko, tohle se mi líbí, posíláme, ale bohužel nad. Dva pět kamaráde, a už to nevypadá vůbec dobře. Jíždíme, hele, to je kousíček a dáváme 286. To je hezký, jau, bohužel jsme se teda spotli, střebo už nás teda nasypalo. Tady teda opatrně potřebujeme se schovat celá dostat. Tak, čumí, ale 290. Krásná prácička, pitek už tam docela lítá i náš tady kopulka, ale to je tak jako velká náhoda, aby jsme takovouhle dálku koupili kopulku. 3-5, zatím 15 damage. Na to, jak ta pravá strana vypadala hodně špatně. Tak to tam ani tak jako nepřijeli. Je tam teda Škodovka a MXO, to jsou zásobníky. Takže ten kousek zkouším, on! No cičenta, dobrý den, dobře jsme ho trefili. Ale další pán. No náramně přesný dělo, tak to je laserový dělo, kamaráde. Tak to je jako mega laserový dělo. Víte, co mám chuť si zahrát? Panthera 8.8. Normálně teď jsem dostal chuť na Panthera 8.8. On dostal taky zlepšení. A mám chuť si ho zahrát. Tak, zatahujem. Víme, že tam asi po nás něco pálilo. Druhá strana už se tam objevila i E75. No tak tam víme, že to je prostě jako špatný. Vidíte, že už máme teda připravený APC-ko, protože začne být asi velice, velice horko. Hele, tady nic jiného ti prostě nezbývá, než prostě zalíz do kouta a pálit prostě o 106, jo. No, ideálně, kde máme našeho lighta? Light je tam u... Pojď. Hezký. Takže jsme ho teda nepřišprdili na pásy. Tam zkusíme si náhodou to pro ghetto, zkusili jsme na to pro ghetto. No a zatahujeme, prosím.
To je dobrá rána. 268. Stále stojí. Víte, že rychlost přibíjení je velice sympatická. Píkneš nám tam ještě kamaráde, dobře. Oběhu tam sype. 156 HP. To je na polechtání, ne? To by mohlo i to fávoho eventuálně smahnout. Prohráváme opět strojů. Nabízí se pan Léve na to přední kolečko. Krásná prácička, 442 metrů, nespotl nás. Přijíždí Tortina, Tortinu musíme mít určitě do bučku, ještě vydržíme do toho bučku. Krásných 290 tam posílá. No a co teď? Ale vybíráme si... Tady na to přední kolečko to mělo prostě projít. Prodáváme o šest strojů. Vidíme, že se teda snažíme si pohrát s tím křovím. Třeba, aby to někdo spotoval. Zkusíme tam na blinda. Hledáme tu Tortinu. Tortina, to tady asi po více už nás spotná. Ne, ale hrajeme si s tím, velice hezky si s tím hrajeme. Hlavně s tím křovím, takže pojď. Musíš, bohužel se teda netrefujeme. Vím, že Tortina nám vypíná Artinku. Ještě další rána, pojď, dokud tam stojí. Dingáme, 261 je prostě hold asi málo. Lévek tam dělá ten sajsky, potřebuji si ho znovu naspotit. Je tady s náma i to střevo, jenomže podle mýho střevo nes... Pojď. Můžu, máme i ta... jejich střevo, už je i tamhle. No tak to vypadá jako velký průser. Víte, že se snažíme hrát s tím... Ty vole, tohle... Trefili jsme za 303, hezký! Hele, jsme se... Objekt nám tam kryje. Střevo zlikvidovalo. Dobře, střevo zlikvidovalo to Tortinu, jenomže bohužel samozřejmě ve chvíli, kdy začne střevo svítit, tak je jasný, že bude dostávat ze všech možných úhlů a světových stran, že jo. 3500 jde mi zatím, jeden kilíček. Protože tady jako slušně vyjíždí. Vidíte, zkoušíme teda tu kopulku. Trefili jsme 259, skvělá práce. Nevím, že to střevo si nespotneme, to je na tom to nejhorší, že jo. Tak tamhle vidíme teda objekta. Osmičkový premiáček, takže pojď, aimíme, on samozřejmě chce po tom objektu, jenomže bohužel my jsme ho netrefili. Stále nám svítí, ale objekt už je v tuto chvíli teda mrtvý, takže posíláme ještě do bučku. 311, krásně to vyšlo. Teď nám to samozřejmě jako pomáhá, dva kilíčky, 4000, teď už přijíždí teda střevo. Už je to, dobře, 336, to jsou neuvěřitelné roly. Střevo se naštěstí netrefuje, takže teď musíme. Teď nebo nikdy, pojď, střevičko necháváme dotáhnout a je to tam, 4600 damage, 3 kily. Oh baby, nebude se v koutě, že my musíme, ty vole, protože ty vole, tady všichni nás chtějí vyzvat v tanci a to bychom samozřejmě jako netoč. Gčko se naštěstí netrefilo, Artina posílá, rychle teda opravujeme, posíláme, necháváme dotáhnout, 222, to už je samozřejmě trošku slaboučký. Je tam někde to léve. Ideálně zhasnout, uvidíme, kde je to levé. Levé tam stále stojí na stejný. Posíláme jen tak rychle od pasu, dáváme kritický zásah. Vidíme, jestli to zkusí, jenomže teď budeme samozřejmě na blinda. Znova to levé netrefujeme. Levé se rozjíždí. Jenomže my si ho nespotneme, potřebujeme si ho samozřejmě spotnout. Teď budeme svítit, už přijíždí i jestrojka. Jestrojka, která je na ránu, se to všímáme, zkusíme jako rychleji. Rychlá rána, skvělá práce. Gčko vidí, že jsme vystřelili, takže se snaží po nás dojet. Teď asi dostaneme 456, ale vypínáme ho. Pátý klíček, 5100 damage. Velký problém. Tak teď někde to léve. Ještě samozřejmě chvilku svítit asi budeme. Je tady neskutečný Jurko. Kde je to léve? Léve jsme právě teďka spotli. Pojď. Necháváme dotáhnout. 301. Co jsem to říkal, to je jako velice sympatický. Ještě jako můžeme eventuálně jako nechat si narvat. Někde je to pro geto. Levé je vystřelený, takže pojď, necháváme si. Krásný 290. Měli bychom nabít buď to úplně stejně nebo o něco rychlejš. Takže pojď, to bude vabank. 249 posíláme, ještě ta posílá Artina. Dává nám jenom stunáž, ale i s tou stunáží jsme ho nakonec vypli. 6 kilíčků, 6000 damage. Neuvěřitelný, co tady jako předvádí frér. Neuvěřitelný. Tak kde máme 52. Ještě máme nějaký abecerka. Snažíme se samozřejmě spotnout, že by to progeto se na to vykašlalo? Ne, on je tady, dobrý, cikána, se nechám otočit. Skvělý, ale je pravda, že já bych asi jako tam píknul už jako dáno, protože vodka ti na oky mohl jako přijet. Já chápu, že on chtěl být jako trošičku víc jako tajné a třeba by ho spotnul. Jo, že každý by asi čekal, že tady odsaď píchne, ale pokud mě bylo překvapku, že zaplať pámu, že měl tak málo hápek a že byl na ránu, protože mít víc hápek, au, 333, stříbrných stříkaček přiletělo od zasraného baťáka. No hele, jako zkoušíme, jestli kdyby náhodou, přesně,
byl někde na tom kopečku. Ještě jednou zkusíme, aby se jako neřeklo. Tak, zkusili jsme. Progetto, no. Otázka je, jako to Progetto se strašně dlouho neukázalo, jo. Jestli je tam někde AFK? Ovovovovo. Kamo, tak je nebo není AFK? Jenomže my potřebujeme se nespotnout. 284. Ty vole, on žije! Ty vole, mi vysvětli, jak to, že žije ten frér. Jo, ještě jednu. Krásná práce. Ne, kritický zásah, to v tuto chvíli absolutně nepotřebujeme. Ještě, pojď mi. Krásný, 247. Pěkná práce, kam tohle mi se klepali, už jsem úplně každý sůl na mým těle. Ale výborně. Výborně. Tady zase využíváme další křovíčka k tomu, aby jsme byli... Nacouváme tam, zkusíme nacouvat. A do prdele. 315, jenomže tohle je průser. Tohle je velký průser, navíc samozřejmě usvítíme. Baťák proti nám, frér je na 3 rány minimálně. Takže pojď, frér přijíždí. Dáváme mu další 266, frér to snaží dotahovat. A bohužel nás teda týpe. Vysvětlí mi někdo do prčic, kde... Jak to, že byl celou dobu AFK a pak prostě se jednou zjeví? Nenou prostě se mu zjeví ty vole svatá Marie a řekne si, jdu tě zabít. Dobře, svatá Marie se nezjeví, nepůjde tě zabít, ale ty vole, to si děláš prostě v žumdu. To není možný. Taková škoda, ty vole, frér to tam kácel, mlátil, ty vole, dával přes prsty, neuvěřitelně, fakt neuvěřitelně. Já si myslím, že mi na to Progetto mega nalákal, pardon, na to Pantera mega nalákal. Tyva, dneska si prostě zahrajeme Pantera 8-8. Ten téměř identický prostě, že jo. Oh yes! Tyva, tohle se mi mega líbilo. Tohle bylo mega pěkný. Já škoda prostě, že prostě... Nevím, jestli by nám tam vlastně teoreticky pomohlo, jak jsme ho tam cinkli. A teďka bys... Těžko říct. Každopádně moc hezká práce. Jdeme se podívat, jak to vypadá na papíře. Má tam za to emečko, takže parádička, zničili jsme teda enemy stroje s metkem v jedné bitvě a musí být vyšší. A největší damáž, pěkně, jako mi se to hrozně líbilo, jak jsme tam rozebrali to střelo, to se mi fakt jako líbilo. Největší damážos a top gunu, samozřejmě si suma sumárum teda 7205 a těch 7 kilíčků. Jako kdyby to frér dotáhl dokonce, tak je to prostě jedna z nejdramatičtějších her, co se tady jako vyskytlo. A že jako tady byly pár kolervoucí her. Objekt tam ještě nějakým způsobem drancoval T-54, ale nějak jako naše devítky toho moc neudělali. Střebo teda je u nich na topu, což je docela vtipný na to, jak to... On se snažil samozřejmě asi jako být jako drsnej, no. Já bych asi byl taky drsnej, bych si řekl, tyhle nějaký panter mě nemůže jako rozebrat. No a vidíte, jakože rozebral S75-ka a MXO, tyjo, Martin to tam trošičku jako nedal. A baťáček, který nás tam oxidoval. 43, 35, 28 stříleli jsme, co to šlo. A parádička, některé ty roly byly velice krásný. Musím říct, že tomu fakt jako svědčí ta nová alfička. Minus 58. To prostě byly ty APCka, chápeš, ale za dobu hru se prostě jako zaplatí. A necelý 2,5 kiláčku jsme tak jako drandili, pak jsme teda hold museli, byli jsme nuceni zalít z dorohu, ale i tak jsme se s ním krásně popasovali, skoro 3000 XPků, a za mě velice krásná práce. Okidoki, tak jo, já doufám, že se vám videjko líbilo, no a budu se na vás těšit se příště u dalšího videa, případně streamu. Mějte se krásně a čau.